Tak jo, takže ahoj, já jsem Pavrdít a pojďme nahoru a zase nebudu zdržovat, vím, že to říkám každý díl, ale opravdu nechci zdržovat, takže jdeme hnedka do hry a hnedka tady bude kapitola 7. Vzpomínka na Francesca Potenzu, Empire Bay, 10. dubna 1951. Galante mi nelhal, použil svoje kontakty a zařídil mi, aby mě pustili dřív. Zkrátili mi trest o 4 roky. Joey mě občas navštěvoval a vyprávěl mi, co se děje venku a jak se mění. Ale když jsem vylezl ven z brány vězení, byl jsem v úplně novém světě. Takže jo, a máme tady léto, nebo jaro, spíš léto. Takže všichni tady nechodí v kabátech a nejsou takový, jak bych to chtěl říct, jak bych to řekl, ta spíš schovaní prostě, aby jim bylo teplo v těch kabátech. Tak, tady, jo, zbraně vlastně nemám žádné. Čau, fešáku. Jo, omlouvám se za lak. No. Tak. Vito, co je? Snad si neutek z basy. Sakra, rád tě vidím v normálních hadrech a na správné straně mříží. Vítej doma. Pojď dovnitř, no tak pojď. Hodně se toho změnilo, co jsem byl pryč. Jo, je to fajn. A hele, není to nic moc, ale sehnal jsem ti malej hezký byt přesně jak si chtěl. Já se omlouvám za ty lagy, ale nechápu, co to je. Počkat. Na vlastní nohy budeš potřebovat nějaký peníze. A taky pro tebe mám bouchačku, pokud chceš. Tady je. Tohle se vždycky hodí. Co teď budeš dělat, když seš na svobodě? A co jsi si jako myslel? Já se chci vrátit k práci s tebou. Výborně. Už jsem se bál, že tě v base napravili. Ne, ve skutečnosti jsem tam poznal dost lidí a spousty věcí jsem se tam naučil. Teď už vím trošku líp, jak se věci mají. To je dobře, protože já jsem taky neseděl na prdeli za tím, co se sflákal na státní útraty. Ale neboj se, ukážu ti, jak to chodí, jako vždycky. Fajn, tak na co čekáme? Jdeme. Sakra, nečekal jsem, že budeš tak nažhavenej. Ale co kurva, pojď. Ukážu ti tvůj novej bejvák. Tak já se omlouvám za ty lagy. A můžeš řídit, ať si vzpomeneš, jak se to dělá. Ale fakt doufám, že jsi to v base úplně nezapomněl. Ale čeho se bojíš? Je to jako jezdit na kole. Jasně, ale když rozflákáš blbý kolo, tak nestojí oprava hromadu prachu. No jasně. Ty seš jak moje máti. No to fakt doufám. no. Protože jestli jsi nevšimnul, káry jsou teď úplně jiný, než když tě zavřeli. Uvidíš. Můj novej bejvák je tady kousek dál po ulici. Bude se ti to líbit. Je fajn mít tě zase zpátky. Co jsi byl Tak, já se omlouvám, že se to sekalo. A i teď se to tak trošku seká. Viděl jsi Henryho? Ne, už pár let ne. Víš to, co se stalo? Fakt Nevadí. to bylo radost. Tak a co jsi dělal ty? Když jsi navštěvoval, tak jsi mě nikdy nemohl nic říct. No po té sviňárně, co na nás zkusili Clemente a ten jeho mrňavej kreten Luka, jsem se dal k rodině Falcone a začal makat pro ně. Fakt? Jo, dneska v noci uvidíš. Říkal jsem ti, že pro tebe mám Sakra. překvápku. A neptej se, protože ti to nepovím. No teda. No, on mi to už řekl. Právě toho se bojím. Tak. Omlouvám se, že jsem teď hodně boural. Nevím, co to je. Opravdu netuším. Doufám, že to nějak extra nevidíte na tom videu. Já se omlouvám za střih, ale někdo mi volal, takže zase střihnu kousek více videa, protože jsem vůbec nečekal, že mi teď někdo zavolá, tak telefon si položím sem. Fajn, to je dost blízko. Tady za parku. Jdi se tam podívat, je to v horním patře. Už jsem za tebe zatáhnul nájemný za první měsíc. Do garáže Já je to je. boční uličky. Dík, Joey, máš to. Hele, a dneska v noci půjdem do fakt stylový díry, takže si kup pořádný kvádro. Tam tě nepustěj, když budeš vypadat jako prchlej krestan. Takový místo se mi budou. Já se omlouvám, že jsem teďka nemluvil. To si myslím si zapakujem. Já se omlouvám, ale
Tak. Ano, kapitola 7, to už známe. Já to přeskočím. Nebo víte co, já to dám zrychleně, až budeme zase u Joeova auta, tak se zase ozvu. Takže jsem zpět. Nebylo už to tak dlouhé, nemusel jsem to dávat zrychleně, ale já chci, aby to video za prvé nebylo tak dlouhé a abyste z toho taky něco měli. Víš z toho, co se stalo, fakt neměl radost. Tak a co jsi dělal ty? Když jsi mě navštěvoval, tak jsi mě nikdy nemohl nic říct. No po té sviňárně, co na nás zkusili Clemente a ten jeho Děláte si srandu? rodině Falcone, tak pro ně. Fakt? Jo, dneska v noci uvidíš. Děláte si srandu? Počkej, já počkám, až vystoupím, dobře? Protože ti to nepoví. No teda. Neboj se, plánuju to už taky. Čau. Uhněte. Omlouvám se, ale teďkom mám driving skill na 0. Tak musíme jim hlavně ujet. Teď nesmíme brzdit. Tak, dobře, to se nám povedlo. Víš ty vole, že jezdíš jak moje babička? Ne. Dobře. Tak, tady si ukradnem, joha. Je dost blízko. Tady za parku. Jdi se tam podívat, je to v horním patře. Už jsem za tebe zatáhnul nájemní za první měsíc a do garáže se jede tamhle z té boční uličky. Jo. Máš to u mě. Hele, a dneska v noci půjdem do fakt stylový díry, takže si kup pořádný Tak a už nás slyšíme. Není tady někde nějaký playboy? Tady je... Tak, máme ho. Tak. Jsme tady. Určitě se vám to bude líbit. Sám žiju v podobném bytě. To vůbec ale nezajímá. V bytě je telefon a neplatí se za něj příplatek. A tady je koupelna. Čistá a moderní. Se spoustou horké vody. Ale tu horkou vodu si musím zaplatit, co? A tady je hlavní ložnice. A postel pána domu je pohodlná a je v ní dost místa pro dva. Možná i pro tři. A nevrže. To vždycky považuji za velké plus. To je úchylá. Doufám, že se vám váš nový byt líbí, pane. Pokud máte nějaké otázky, klidně se ptejte. Jenom jednu. Kdy odejdete? A teď, jestli mě omluvíte, půjdu se podívat za jiným klientem. Prozatím Tak nashledanou. jo. Tak. Naschledanou. Tak. Vezmeme si oblek na míru. Jo, tady ten je stylový. Tak, dáme si něco. Dáme si pivo. Tak. Tam vidíme auto. Můžeme se otevřít? Jo. Ať se nám tady větrá. Nějaké to větrání neuškodí. Tak. Jo, takže si zajde za jiným klientem. Máte nějaký problém, pane? Já tady jen čekám na dalšího klienta. Jo. Čekáš na dalšího klienta. Tak. Teď půjdeme tady spodem zase k Joeovi. A kolik máme peněz? Jo, 200. Garáž, jo, Joe odjel. Takže my si vezmeme tam z auto. Nějaké pěkné bychom si mohli vzít. Říkám nějaké pěkné. Tak víte co? Vezmeme si tohle z toho. Tak. Sakra. Tak. Teď jdeme, máme oblek? Jo, máme. Teď jdeme k Joeovi. Teď jdeme k Joeovi do nějakého podniku a seznámíme se tam s někým a budeme tím pádem v rodině.
Ale škoda, že jsme Joeovi, my, jakože vy to, že jsme mu neřekli o tom, co nám říkal Leo Galante, že do rodiny si za peníze jako nebere. Takže nevím. Tak, auta tady jsou pořád ještě jako kdyby byla zima, ale to se určitě ještě nějak spraví. Určitě, to je blbec, dobře. Tak omlouvám se, že jedu tak pomalu, ale jak tam bude ten tunel, tak přidám. Jo, super, tu písničku mám rád. Tak. No, tak to byla zrovna moje chyba. To se tady omlouvám. Já jsem říkal, že přidám, že? Tak. Krása, krása. Tak. Určitě někdo, kdo Mafii 2 nezná a ani od nikoho neviděl, tak určitě se ptá, že tady, jak mám ten mapu, tak od mapy je, sakra, jdu na blbou stranu, je tachometr. A tam dole uprostřed na tom tachometru je taková benzínová, počkat. Cože? No, tak to vám z toho už vezmu trošku rychleji. Když můžu policajti, můžu i já. Tak, o čem jsem to mluvil? Sakra. Už jsem na to zapomněl. Nevadí, nevadí, nevadí. Tak, jdeme k Joeovi. Já nevím, jestli to byl nějaký bug, nebo jestli jste si to všimli, ale měli jsme jít k Joeovi, ale mě to navigovalo prostě tutma, takže nevím. Nevím, co s tím bylo. Tak. Tady vím, jestli si zpomalíme, to auto. Jo, o té benzínové pumpě, přesně. Jak je vlastně to benzínové, ta prostě, no ta pumpa, tak tam je dole takový obrázek ne pumpy, sakra, já nevím, jak se tomu říká. Prostě to strčíte do nádrže od auta a prostě z toho teče benzín a natankujete prostě. No a ono vlastně ve hře můžete tankovat, ale ten benzín vám neubývá. On jenom prostě to auto jede asi jenom hůř nebo pomalej, nebo nevím, jaký to má přesný význam, ale to auto prostě, když budete mít třeba prázdnou nádrž, tak to nikdy nepojede prostě nějak extra pomalu. Prostě to pojede, ale asi nějak pomalu. Nebo pomalej. Se mluvám, teď jsem si zamotal ve vlastních slovech. Tak. Tady má asi někdo těžký den. Tak. Je Barbaro. Justin Barbaro. Sakra, bál jsem se, že budeš vypadat hrozně. Není to špatný, dobej, matroš. Přesně. Tak co je v plánu dneska v noci? Já se mluvám, ale... Tak. Seznámil jsem se s tím, když jsi byl na dovolení. Chovej se k němu slušně, je to dost důležitý chlap. Jo, tak. Za chvilku uvidíš. Už jde. Hej, Joe, Eddie, tady jak se vede? Není to špatný, vůbec to není špatný. To je ten tvůj kámoš? Jo, tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je můj dobrý přítel Eddie Scarpa. Rád tě poznávám, Eddie. Já tebe taky, Vito. Fajn chlapi, umírám žízní, tak padáme. Hej, Vito, chceš vidět? Já už měl pár panáků.
Ale my to máme taky nějak taky náš to. Jen ví, že to bude překvapení. Já to se mu bude líbit. To kurva doufám, pokud se teda v lapáku nějak nevohřá. Hej, o čem to vy dva mluvíte? Neboj se, brzo uvidí. Hele, už mu to klidně můžem říct. Tak jo, jedem vy to. Hele, docela by mi pomohlo, když mi řeknete, kam jedeme. Jeď k Oyster Bay. Tak jak Oyster Bay. To chtěl být nějakou dobrou muziku. Oh, super. Fajn, Vito. Řekni, co ti v lapáku nejvíc chybělo? Svoboda. Jo, ale kromě toho. Však víš, klas ženský baseball, takový věc. Přihozívá. Snad mě nechcete vzít na baseball, chlapi. Ne, vezmem tě do nejlepšího bordelu ve městě, Vito. Bordel, jo? Hele, nezníš moc nadšeně, Vito. No tak, neříkej mi, že si po těch letech nechceš konečně pořádně vrznout. Hej, nemusíš se bát, Vito, ty holky jsou všechny profesionálky. Jestli si zapomněl, jak se to dělá, oni ti to rychle připomenou. Jo, bude to paráda. Hele, připomeňte mi, že nemám moc chlastat. Ještě se musím pak o něco postarat. Co je To si důležitější zapamatujeme. než study a chlast? Ale víš, jak to je. Někdy prostě, když musíš, tak musíš. Hele, Vito, no tak šlápni na to, jo? Takže to si budeme pamatovat, že Eddie nemůže být nějaký nachcaný. To znamená, jakože opity. Cože? Aha. Trpáci. Tak naše SPZ si nezapamatovali, jedu úplně na opačnou stranu než my. Takže nás ztratili. Drifting. Parking. Tak. Mluvil jsem o tobě s Leem Galantem, Vito. Říkal, že jsi dobrý chlap a řekl mi o tom zasraným podraví, co na vás zkusil ušít Klemente. Ale mezi náma, proč ses vůbec dal na tuhle práci, co? Hele, každý máme svý důvody. No, protože, víš, prostě nechci skončit jako svůj fotr a prostě... Jo, Ne, hele, myslím si, že mi nikdo nepomůže, takže si musím pomoct sám. tak jo. Fajn, zmiskotě. Hele, Vito, poslouchej. Pracuju pro Karla Falconeho a chceme rozšířit naše podnikání. Joe už pro nás nějakou dobu něco dělá a jelikož jsi jeho dobrý kamarád, chceme ti tu nabídku dát taky. Co si o tom myslíš? Jasně, mám zájem. Fajn, tak se na to napijem. Tak na vás, chlapi, Tak jo. a na společnou budoucnost. Nemůžu dneska moc chlastat, musím se ještě o něco postarat. Fakt, Karlo je fakt chytrý chlap. Zajímá ho ta, no, však víš, astrologie. Myslíš astronomii? Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Omlouvám se, dámy, budu muset jít. Zavři tu zatracenou klapačku. Pokud chceš pracovat hubou, tak... Víš to. Jo. Hej, vstávej, Joe. Tu domů. Dobrou noc, kurvy. Jo. Hej, kde mám sakra Káru? Nějaká
kurva ví ukradla. Hej, zavolejte těm skurveným policajtům. Vždyť na ní čumíš, ty ožralo. Co je? Hej, kdo by se bral klíče? Vy to bude řídit. Je z nás nejmíň namrdá. Jo, hele Joe, příště. Víc kunt míň chlastu. Víte, jak jsou teďka opití? Vstávali úplně v pohodě, teď jsou opití a dívejte, jak nastoupí, jo? Úplně v pohodě, najednou to všechno zmizelo a je tak v pohodě. Lepší než hrát si s mejdlem ve sprše, co? Ani ne, Joe. Co to sakra jak smrtí? Eddie, ty jsi se zase poblil? Co? Přece bych si nepoblil vlastní auto. Tak co? Fuj, tak co to sakra smrdí? No jo, taky to cítím. To bude Franky Potts. Co, ten debil ti poblil auto? Ale ne, je v kufru. Aha, Cože? Hej, je to tvoje vina, Joey. Říkal jsem ti, že mám ještě nějakou skurvenou práci. Ale ne, ty jsi mě musel ožrát. Hej, od kdy znamená skurvená práce ve skutečnosti mrtvýho chlapa? Hej, sklidni hormon, Vito, klídek, voda, něco vymyslí. Co řešíš? Jen musíme tu zdechlinu zahrabat. Už mám dokonce vybraný místo u starý observatoře. Máš lopatu? Jasně, je v kufru. A díra už je vyhrabaná. Jen ho tam musíme hodit a zasypat hlínou. No tak dobře, kde to? Kousek od města lesní cestou na takovou malou mítinu. Tam je ta díra. já se umluvám, ale... A pojď sebou, jo? Co? Cože? Smrad mě kurva za... Aha, takže... Zastav. Hned. Budu blejt. Aha, tak jo. Ježiš, doufám, že to nebude poznova. Tak, tady je to v pohodě ještě. Nějaká kurva ví ukradla. Nastup. Zavolejte těm skurveným policajtům. Vždyť na ní čumíš, ty ožralo. Takže našel jsem další buk. Hej, kdo by Co se bral to? klíče? Vy to bude řídit. Je z nás nejmíň namrdaný. Přesně. Jo, hele Joe, příště. Víc kunt míň chlastu. Jída, promiňte. A už chodí normálně prostě chodí. Tak. A už je to v pohodě, všechno. Jak se ti tam líbilo, Vito? Lepší než hrát si s mejdlem ve sprše, co? Tak. Co to sakra jak smrdí? Eddie, ty jsi se zase poblil? Co? Přece bych si nepoblil vlastní auto. Tak co? Fuj, tak co to sakra smrdí? No jo, taky to cítím. To bude Franky Potts. Co, ten debil ti poblil auto? Ale ne, je v kufru. Co? Cože? Hej, je to tvoje vina, Joey. Říkal jsem ti, že mám ještě nějakou skurvenou práci. Ale ne, ty jsi mě musel ožrát. Počkat, kam jdeme? Jo. Hej, od kdy znamená skurvená práce ve skutečnosti mrtvýho chlapa? Hej, sklidni hormon, Vito, klídek, voda, něco vymyslí.
Co řešíš? Jen musíme tu zdeklinu zahrabat. Už mám dokonce vybraný místo u starý observatoře. Máš lopatu? Jasně, je v kufru. A díra už je vyhrabaná. Jen ho tam musíme hodit. Žena za volantem. Tak to není možné. Já se omlouvám, že jsem teď vůbec nemluvil. Já ani nevím, co říkat. No, takže teďkom jdeme vlastně... Jdeme vlastně zakopat jednu mrtvou, co máme v kufru. A jdeme ke staré observatoři. A vím, že tady Eddie za chvilku řekne, že potřebuje blít, ale my mu schválně nezastavíme, co udělá. Jestli si pobije auto, nebo co se stane. Zastav, hned, budu flejt. Poblij se? No. Pozdě vidu. Ale sakra, Eddie, to kurva smrdí. Ale je to jeho kára. Jo, ale ten smrad, ten další smrad, horší to může být, jen kdyby se ještě působil. Ach jo, takže jestli se vám Mafia 2 opravdu líbí, tak si ji dváma koupím a zahraju si se. Protože je to opravdu super hra. jak na audio, tak i vizuálně. Já to sice nemám na největší grafiku, protože natáčím a prostě se mi to z nějakého důvodu prostě opravdu hodně seká. No, ale jinak to z toho dost horší grafika, kdybyste to měli na maximum, tak je ta hra hnedka poznání dost lepší. A hezčí. Doufám, že to je nesmrtelné. Dobře. Dobrý den. No, čekáme. Nashledanou. Co je? OK. Cože? Jak jsi tady dostal? No, tak nic. Tak tady budeme u policajtů prostě. Vito, otevři ten kufr. To je vtip? To je skvělý. To je fakt skvělý. Zatraceněnový boty. Pane bože. Tak kurva, fix, jak dlouho tam ten chlap je, Eddie? Ale jen pár dní. A budeš ho muset vytáhnout, Vito. Fakt skvělý. Já ten smrad nezvládnu. Kurva, pěkný přivítání doma. Hej! Kurva, hej, tady je ta díra. Přímo tady. Čoupni ho tam. Bez tak tomu spadnu. Ježiš. Toho známe, ne? Fajn. Kdo ho zahrabe? Co? Hele, dej mi minutku, ať se proberu. Nemůžeš to udělat sám? Vždycky, když si k němu čuchnu, tak se mi chce blejt. A Eddie už nám nebude k ničemu. Já... Hej, chlapi! Co takhle nějakou muziku, co? To si snad dělají prdel, ne? Dobrou noc, zlatíčko, je časí. Tohle nemělo být součástí přivítacího večírku, ale je tady pěkně, že jo? Nebyl jsem v lese, ani nepamatuju. Jo, ale nebude se ti to líbit, až tě přetáhnu tou zasranou lopatou.
Super, no. Tak, tady někde. Vy si snad děláte prdel? Nemůžu to přepnout. Bože chudák. Zkusme jít touto cestou. Jestli bude stejné. Já bude. No to nemůžu. Budu to klikat do té doby, dokud se to vlastně nevypne. Tak to asi vypnout nemůžu, ale když jsem to hrál minule, takhle sám, tak to vypnout čo? Takže nevím, co s tím děláte si srandu. Proč si to udělal? O co ti jde? Nelíbí se ti, jak zpívám? Líto. Tak já už nebudu zpívat, no. Pak si mi pokazil náladu. Chlapi, kdybyste nedokázali udržet melodii a někdy by vám je někdo přibyl na palici. Takže ten part bude asi trošku delší, i když docela nudný, protože vlastně celou dobu jsem potichu, ale teďkom v této misi se vůbec ani nestřílí. Poslední 3 nebo 2 mise se vůbec nestřílí a teďkom zase začne. Takže tak. Sakra. Tak. Super music. Chtěl by to nějaké nitro. To je drift. Teda byl. Tak. Pronásledujeme pachatele nehody. Myslím si, že docela hodně smrdím. No, nemám o čem mluvit, takže začnu teď o čem mluvit. Takže takhle. Budu natáčet s mým kamarádem Tomášem a má kanál Tomas Gamer a do popisu videa dám jeho kanál a budu s ním natáčet nějaké ty videa. Takhle, jo. Mě Minecraft nebaví, ale když už s někým jakože takhle budu natáčet, tak klidně, ale když jakože budu s někým natáčet, tak to bude dost lepší, ale sám takhle, i kdybyste mi pořád říkali, já to natáčím, tak sám Minecraft hrát nikdy nebudu. Jsou 3 ráno, zavři už hubu. Zavři hubu, ty štětko. No tak. Měl jsi dost, Eddie. Půjdeš do postele. Pojď. Zavolám ti zítra, Vito. Dobrou noc. Dobrou noc, no. Tak Eddie nám tady své auto nechal, ale jo, to už je další kapitola. Takže jo, takže jestli se vám video líbilo, tak dejte like, pokud se vám opravdu hodně líbilo, tak dejte odběr a pokud se vám nelíbilo, tak dejte dislike a uvidíme se v dalším díle. Takže ahoj.